dávno pryč, už nikdo nepřijde asi. Vážení přítomní, vítám vás na zasedání zastupitelstva. Je přítomno všech 7 členů zastupitelstva, to znamená, že zastupitelstvo je usnášení schopné. Zapisovatel zápisu bude paní Bláková a ověřovatel zápisu bude pan Urban a pan Vlach. Jako první bod jednání je schválení programu. Oproti tomu, co bylo vyšlo na úřední desce, potočí program. Za prvé bude projednání rozpočtových opatření města Stárkova. Za druhé projednání 3 nabídek na akci zpracování žádosti o podporu z operačního programu životního prostředí a manažerské řízení projektu, včetně organizace zadávacího řízení na akci sběrný dům stát. A různé. Chce někdo něco do tohoto programu dát? Ještě. Takže kdo je pro tento program? Je někdo proti? Zdržel se někdo? Na skončené volby do parlamentu nám byla přidělena dotace 18 467 korun, která nebyla v rozpočtu a ta se teda zahrnula do rozpočtu a jsou z toho uhrazeny odměny členů volebních komisí na materiál 1000 korun nákup služeb občerstvení. Každá komise má jako nárok na jídlo. Takže dostali jsme 18 467 korun. Druhý rozpočtový opatření je posílení peněz na údržbu veřejného osvětlení. Stala se nám chyba, že jsme si do rozpočtu dali pouze 10 000 na služby, to je jediný služby, které máme, je plošina, kterou upravujeme to osvětlení a normálně to je tak kolem 30 000, takže nám teďka chybělo, dali jsme si tam jenom 10, nevím, co se nám bylo to v minulém roce, nějaká chyba se tam už stala, takže jsme to museli posílit o 15 000 s tím, že jsme si vzali 5 000 z položky energie, 5226 korun, teď jsme ušetřili na veřejnou osvětlení na energii a stávora, položka nákup služeb, protože jsme tam třeba neměli žádné opravy, všechno udělali zaměstnanci, tak na té položce zůstalo 10 000, tak jsme přelili a celkem jsme to posilili o 15 226 korun. Takže to byly rozpočtové opatření, má tím někdo něco? Ty jsem nedělal já, to jsou vlastně to jsou ty, vlastně takhle. To jako bere na vědomí zastupitelstvo, se nebo co hlasuje, protože tyhle ty jsem jako schválil 30.10.2017. A to první, to bylo 6.10.2017. To právě přišly ty peníze z toho z kraje, že toho 6.10. na ty volby, ta rotace. Tak kdo je pro to, nebo kdo bere, zastupitelstvo bere na vědomí provedené opatření? Je někdo proti, zdržel se někdo? Jako druhý je podařilo se nám získat stavební povolení na výstavbu sběrného dvora u zdravotního střediska. A proto, aby jsme mohli požádat o dotaci, která je poměrně dost složitá z Fondu životního prostředí, tak potřebujeme si na to sjednat nějakou firmu, která to umí ty dotace udělat. A kdybychom měli vybrat z takového výběrového řízení, byly osloveny 3 firmy, byla oslovena Tego.cz, to je z Nové Paky, Proud
Louni.cz.sro, to je z Nového, ne, z Brandy se nad Labem, a ISPS, to je z Prahy. A předložili svý cenový nabídky na zpracování celé té dotace, kdy nejvyšší nabídku dala firma Tego.cz.sro, z Nový Pakita dala 297 030 Kč. Druhá byla firma Proudni.cz, která dala nabídku 284 350 a nejnižší cenu dala firma ISES Praha, která dala 237 060 Kč. Takže navrhuji zastupitelstvu, aby schválilo toto usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo města bere na vědomí předložení 3 nabídek na akci zpracování žádostí o podporu z operačního programu životní prostředí a manažerské řízení projektu, včetně organizace zadávacího řízení na akci Vědlínu Stárko. Zastupitelstvo města schvaluje pořadí nabídek. Nejnižší nabídka, teda tu, kterou si chceme vybrat, je to ISES. Druhá nejnižší je ta Proudni a třetí Tegnosi. Zastupitelstvo města schvaluje jako vítězovou nabídku společnost to ISES, teda, a zastupitelstvo schvaluje svou podílu s touto firmou. Kde je přesně rozepsaný, kdy, co jim budeme platit. A všechny ty úkoly, které s tím jsou potřeba udělat. A takže kdo je pro to, aby byla vybrána jako vítězná firma ISES s nabídnutou cenou 237 160 Kč. Je někdo proti? Zdržel se někdo? Že to jsme schválili tu vítěznou nabídku. Teďka, že zastupitelstvo schvaluje smlouvu o dílu s touto firmou a pověřuje starostu k podpisu této smlouvy. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se někdo? Zároveň ještě je potřeba schválit zmocnění pro zástupce této firmy, aby nás zastupoval při vyplnění všech položek v systému. To je internetový systém ISKP14+, potřebných pro to rozhodnutí. Takže že nás bude zastupovat i v tom, účastí na tom internetu, že nám tam bude všechny ty věci dávat, které tam mají být. Takže kdo je pro to, aby tato firma byla zmocněná, aby to mohla vlastně všechno, to, co v té smlouvě je napsané, dělat sama, tomu ten zástupce. Je někdo pro tím bude. A další bod je, v případě, že teda uspěje, když ta firma to dobře udělá, tak zastupitelstvo města musí schválit, nebo tak navrhuji usnesení. Zastupitelstvo města Stárko schvaluje podání žádosti o dotaci, zase znova to z toho programu životního prostředí, na projekt s názvem Změny do Stárko v rámci 69. výzvy Ministerstva životního prostředí. Kdo je pro to, aby jsme podali žádost o dotaci? Někdo proti? Zdržel se někdo? Takže různý. Má někdo něco různý? Bohužel všechny tyhle ty úkony se musí dělat na veřejném zasedání, takže to nelze udělat nijak jinak, než že je svolán v zákonní lhůtě zasedání zastupitelstva a pak to bude. Pan Řehák má.
Prosím tě, co to vlastně obnášíš? Já z toho nejsem chytrej, tam házíš cipry, to budete platit ty firmě, jo? A co ta firma bude pro nás zajišťovat? Předmět smlouvy. Práce na předmětu díla bude zahrnovat následující činnosti. Zpracování podkladových studií a analýz manažerské řízení přípravy projektů a zpracování žádosti o poskytnutí podpory v rámci operačního programu životní prostředí. To je bod jedna téma. Zpracování podkladových studií a analýz v rozsahu stanoveným v pravidlech pro žadatele o příjemce podpory a manažerského řízení přípravy projektů. Zpracování finální žádosti o poskytnutí podpory v rámci operačního programu životního prostředí a vyplnění v systému IIS KP14+ a vypořádání případných připomínek. Za druhé, organizace zadávacího řízení. To se jedná už v případě, že tu dotaci dostaneme, tak musíme dělat výběrové řízení na dodavatele té stavby, kde teď je vyprojektovaná cena 6 milionů 300 na ten sběrný dvůr. Chtěli bychom jich vysoutěžit co nejnižší, proto se dělá to výběrové řízení. A to obnáší příprava, zpracování zadávací dokumentace a organizace zadávacího řízení na výběr zhotovitele stavby v souladu s platným zákonem o veřejných zakázkách a pokynu státního životního prostředí, fondu životního prostředí. Příprava, zpracování zadávací dokumentace a organizace zadávacího řízení na výběr dodavatele vybavení v souladu s platným zákonem o veřejných zakázkách a pokynu státního fondu životního prostředí. Za třetí, manažerské řízení realizace projektu včetně závěrečného vyhodnocení akce, to je za A. Dohled nad projektem a kompletace dokladů požadovaných pro změnu rozhodnutí o poskytnutí dotace, to je zejména. Zadávání údajů z výběrových řízení do systému IIS KP14+, kompletace dokladů požadovaných pro změnu rozhodnutí o poskytnutí dotace dle pravidel pro žadatele a příjemce podpory v tom operačním programu životního prostředí, vyplnění všech položek v systému IIS KP potřebných pro změnu rozhodnutí o poskytnutí dotace, manažerské řízení realizace projektu pro vydání změny rozhodnutí o poskytnutí dotace, to je zejména kontrola formálních náležitostí faktur. A to je rozdělení. Kompletace faktur od jednotlivých dodavatelů investora, jejich zadání do elektronického systému IIS KP14+, vyplnění pravidelných žádostí od platbu v elektronickém systému IIS KP14+, editace bankovních výpisů dokládajících úhradu faktur do elektronického systému IIS KP14+, vyplňování průběžných zpráv o realizaci projektu v systému IIS KP+, do doby ukončení fyzické realizace projektu. Závěrečné vyhodnocení akce, to je zejména příprava závěrečné zprávy o realizaci projektu, doplnění údajů v elektronickém systému IIS KP14+, příprava a kompletace všech úkladů požadovaných k závěrečnému vyhodnocení akce dle pravidel pro žadatele a příjemce podpory v operačním programu životního prostředí. Cena plnění. Cena za dílo v uvedeném rozsahu je stanovena dohodou ve smyslu závazných předpisů o smluvních cenách a to následně. Činnost. Zpracování podkladových studií a analýz manažerského řízení přípravy projektu a zpracování žádosti o poskytnutí podpory v rámci operačního programu životní prostředí. Zpracování podkladových studií, analýz a manažerské řízení přípravy projektu 39 000. Bez DPH jsou to všechny ceny muzika. Za další zpracování žádosti o poskytnutí podpory v rámci operačního životního prostředí je 29 000. To je, to zaplatíme a po schválení podpory, v případě, že bude schválena podpora, tak budou další platby. Když nebude schválena, nebudou tyto platby. Organizace zadávacího řízení na výběr zhotovitele stavby 39 000. Organizace zadávacího řízení na výběr dodavatele vybavení 34 000.
manažerské řízení realizace projektu, včetně závěrečného vyhodnocení akce, dohled nad projektem, kompletace dokladů požadovaných pro změnu rozhodnutí a poskytnutí dotace 18 000, manažerské řízení realizace projektu, vydání změny rozhodnutí o poskytnutí dotace 18 000, závěrečné vyhodnocení akce 19 000. Cena nezahrnuje náklady spojené uveřejněním zadávacího řízení na profilu zadavatele podle zákona o zadávání veřejných zakázek a podmínek Státního fondu životního prostředí. Elektronický podpis oprávněné osoby zadatele zajistí objednatel, to jsme my. V případě, že bude zadávací řízení ukončeno jako jeho zrušení, je cena za každé opětovné vyhlášení zadávacího řízení stanovené dohodou na částku 18 000. Ono se může stát, že by to neprošlo na poprvé, ale dá se to udělat celé na podruhé, tak ty další opakované by měly být 18 000 bez DPH. Takže to je celkem 196 000 bez DPH, k tomu je 41 000 DPH, to je 237 000 DPH. Pak je tady termín uplnění, kdy co je pojetosti. A tady je způsob, kdy co bude uhrazeno. Takže Rudolf, tahle ta firma si vybere dodavatele svýho? Ne, ne. Ne. Ona musí to zveřejnit na tom profilu zadavatele. My máme takový profil na internetu, kde jsme povinni zveřejnit, že vypisujeme veřejnou zakázku. No. To je otevřené řízení. A k tomu je potřeba to zadávací řízení, kde musí být napsané, co všechno chceme. Musí tam být přesně rozepsaný, jak co má vypadat, akorát tam nesmí být napsaný výrobce, nesmí být stanovený dodavatel, musí to být takový anonymní. Za to zodpovídá ta firma, že to tam dáme a za to se platí tam na tom profilu. Že to se dá na profil zadavatele a pak ještě do věstníku, za to se taky zaplatí. A ta firma to tam všechno instaluje, dodržuje všechny ty lhůty a pak se ti lidé, co se do ty firmy, si z toho stáhnou to zadávací řízení, tam je projektová dokumentace, to si prohlídnou a podají cenu nabídku, že to chtějí dělat. Ta firma zorganizuje výběrovou komisi, která bude složena pravděpodobně z zastupitelů, může být ale i z někoho jiného, to je v celku jedno. Se musíme dohodnout, jak by to třeba, jestli by tam měl být předseda nebo nějaký členové finančního výboru, nebo to je věc jako jenom taková, aby to bylo co nejvíc transparentní. Ta komise pod dohledem téhle firmy otevře obálky, které přijdou zapečetěný, vyndá nabídku té firmy, zkontroluje, jestli ta nabídka splňuje formální zadání, které jsme chtěli, jestli má všechny náležitosti, jestli má oprávnění k té stavbě, budování toho daného typu stavby, jestli tam má prohlášení, že není nějaký insolvenci vůči státu. Je to strašně moc těch papírů. No a pak se vyhodnotí ta nejnižší a nejvýhodnější nabídka, která je. Ta firma se osloví, pošle si to a tam zase přijde návrh téhle smlouvy, že jo? Zase se pak bude schvalovat a smlouva s tou firmou. Že ta firma potom nad nima bude dělat dozor, jo? Ta bude hlídat ten výběr, ale hlavní je, bude nás hlídat, aby jsme vůči Fondu životního prostředí odevzdali všechny ty náležitosti, co máme, aby bylo zveřejněné na úřední desce toho v profilu zadavatele, všechno, co má být. Protože to je největší prohřešek, když není dostatečná transparentnost. Určitě to slyšíte v tisku a v novinách, v rádi, všude prostě to je, že jako musí být transparentnost a každá smlouva musí být zveřejněna.